Tak děkuji všem, taky děkuji paní Klemensové Arnice, že nás pozvala tady na tu skvělou příležitost, aby jsme mohli promluvit o tom, jak posouvat dále vlastně technologie a jak zachraňovat hlavně stromy, o kterých se bavíme celé dopoledne a i teďkom celé odpoledne. Moje jméno Jaroslava Šmerdová, jak vidíte na slajdu, a přicházím vám představit novou aplikaci, která v podstatě pomáhá všem, kteří mají nějakým způsobem co dočinění ze stromy a celkově obecně i lidem, i městem, i municipalitám v podstatě takovou novinku, která by měla právě pomoci ty stromy zachránit. My se snažíme s naší aplikací o to, aby právě staré stromy, o kterých jsme se dneska bavili, zůstávaly co nejdéle hlavně v tom prostoru měst a krajiny. Proč se vlastně staráme o ty vzrostlé stromy? Je to hlavně z toho důvodu, že jak určitě víte, že posledních několik v podstatě let se bohužel dostáváme do situace, kdy se objevují nové rekordy, a tady tyhle ty rekordy bohužel nejsou úplně pozitivní. Jsou to různé klimatické změny, které se nás dotýkají, a teď v podstatě to období, které přichází, a to bude jaro a léto, bude pro nás, pro lidi, pro zvířata, celkově i pro celkově přírodu velice náročným obdobím. A my se snažíme právě tady s tou klimatickou změnou nějakým způsobem bojovat, a to je hlavně to, tak, aby jsme zachránili největší počet vzrostlých stromů. Tak ty stromy pro nás poskytují, jsou pro nás vlastně dvojím řešením. Jedno řešení je krátkodobé a druhé řešení je dlouhodobé. Jednak snižují nějakým způsobem teplotu, ochlazují ve městech, to je to krátkodobé řešení. A to druhé v podstatě pohlcují CO2, o tady těch částicech jsme se už bavili v té první části, ale já vám ukážu pak něco dalšího trošku víc. Do roku 2030 se Evropská unie rozhodla vysadit 3 miliardy stromů. A vidím i u vás, že vlastně hodně z vás sází a hodně z vás se věnuje novým výsadbám. Pro nás jsou tady ty iniciativy skvělé a určitě je podporujeme. Nicméně nejsou v podstatě konkrétním řešením na tu situaci v krátkodobém horizontu. Když pokácíte strom, který máme na tom obrázku, to je v podstatě zhruba kolem 100 až 200 letý strom, tak ho musíte nahradit novou výsadbou. A možná se mylně domníváme, že když pokácím takhle starý strom, tak ho třeba vysázím 10-15 stromů a je to v pořádku. Není to tak. Budete potřebovat až 1467 malých stromků. A v podstatě, tak jak o tom mluvil kolega Biro z Banské Bystrice, tak tady takový stromek, který tam máme nakreslený nebo zobrazený, tak to je ten 10 až 15 letý stromek. Tolik stromků potřebujete, abyste nahradili jeden strom. A proto je v podstatě naše aplikace řešením, jak tady ty staré stromy ponechávat v krajině, ve městě, a ukazovat tu variantu toho, jak o ně lépe pečovat, aby jsme právě nemuseli sázet tolik stromů, ale zároveň, aby jsme měli pořád ty benefity, které chceme, aby nám přinášely. Průměrný věk ve městě, ne v krajině, u každého stromu je zhruba 40 let. Po těch 40 letech bohužel ten strom umírá, a máme to vlastně na základě Filadelfské univerzity, na základě výsledku, že bohužel tady ten strom umře díky tomu, že není vysázený na tom správném místě, není on dostatečně pečováno, a z toho důvodu pak vlastně my lidé přicházíme o veškeré benefity, které bychom mohli z něho mít. Tak můžeme to dál, takhle to vypadá, když umře, to jsme si už dneska ukazovali. Co se týče ekobenefitu, už tady bylo zmíněno, že vlastně stromy dokážou udělat spoustu věcí pro nás, pro lidi, ale my se zaměřujeme hlavně na tři základní v podstatě zložky. Jedna z prvních zložek, můžete mi to pustit když tak celé, ukládání uhlíku, ochlazovací efekt a poté vlastně i záchyt prachových částic. Tady máme porovnání vlastně, když jeden dospělý strom uloží zhruba 2 tuny uhlíku ročně a kolik uloží vlastně jeden senescentní strom. A to je to jeden zase z dalších argumentů, proč zanechávat a ponechávat i dospělé i senescentní stromy v našem okolí. Tak, můžeme poprosit dál.
Tak, AdBien je v podstatě aplikace, kterou máte možnost si stáhnout do jakéhokoliv zařízení, do mobilu nebo do tabletu. A funguje v podstatě na principu biomechanické stability. A my se zaměřujeme v podstatě na dvě takové hlavní jako kdyby větve, proč tu aplikaci využít. Jedna z nich je minimalizace rizik, to znamená, že chceme, aby lidi, kteří budou s tou aplikací pracovat, tak aby vlastně ochránili to své okolí. A druhá je vlastně, aby jsme zabraňovali zbytečnému kácení u stromů, u kterých si myslíme, že by nám mohli ještě poskytovat nějaké své benefity. Současně na trhu fungují dva nástroje. Jeden je německý Tricalc, druhý je český VLA. A to jsou v podstatě takové kalkulačky, na základě kterých si lidi, arboristé, profesionálové, kteří mají možnost pracovat se stromy, mají možnost vypočítat orientačně stabilitu toho stromu v případě, že třeba nějakým způsobem je hodně zatížený větrem. My pracujeme vlastně tady s podobným principem, a já vás poprosím o další, akorát vstupuje tady do toho konceptu stability více geometrie stromu. Pracujeme hlavně s tím, aby jsme měli možnost vlastně nějakým způsobem hodnotit to, jak ten strom vypadá celkově v tom prostoru, ale taky pracujeme i s materiálem, ten je určen podle toho, jaký to je strom, podle taxonu, jestli to je dub, jestli to je lípa, nebo je to vrba. A také pracujeme vlastně i s geometrií, to znamená, jak ten strom v tom prostoru roste, jak má velkou korunu, jakou má strukturu kmene a podobně. Můžeme dál. U toho základního konceptu využíváme vlastně povětrnostnou mapu, takže pracujeme i s nějakou geolokací, kde ten strom se nachází. A můžu vás poprosit ještě jednou, kdybyste mě klikla. A tady vidíte, že vlastně ten strom zkoušíme ze 16 různých směrů a simulujeme v podstatě vítr na ten strom a zkoušíme ten ohyb a těžiště toho stromu a poté jsme schopni vám ukázat, kde v kterém bodu ten strom je nejvíc jako kdyby náchylný na zlom. A to je v podstatě to minimalizace těch rizik, o kterých jsem mluvila na začátku, že dokážeme předpovídat, jak moc ten strom je stabilní a dokážeme i pracovat tady vlastně jako s tím, kde v tom prostoru se strom nachází. Máme 4 úrovně, úplně od jednoduchých takových těch základních výpočtů až po zpřesňování přístrojových testů a já je s vámi teď velice v rychlosti projdu, takže já vás poprosím hnedka na ten první. Ta první úroveň se jmenuje dendrologie. Můžete mi kliknout ještě jednou. Máme tam takovéto základní vstupy. V podstatě se jedná hlavně o GISové soubory anebo exporty z pasportizace, inventarizace zeleně. Takže určitě velice zajímavé pro vás, tedy přicházíte z krajů, z měst nebo z nějakých jako městských částí, protože tohle to vám dokážeme vlastně vypočítat a můžeme vám vyfiltrovat stromy, na které se máte do budoucna zaměřit v praxi s vaším arboristou nebo případně i s pracovníkem vaší veřejné zeleně. Můžeme dál. U těch výstupů, které od nás získáte, tak jednak dostanete přesně informaci o tom, který ten strom je náchylný ke zlomu nebo nejméně stabilní. Dostanete vlastně od nás analytický základní 3D model, který je určen podle taxonu a také máte možnost vlastně poté pracovat i, dejme tomu, v AutoCADu s mapou, abyste dokázali nějakým způsobem si ty výsadby třeba i do budoucna plánovat, abyste viděli, jak kombinovat jednotlivé taxony a jak pracovat vlastně se stromy celkově v celém prostoru. A druhá vlastně úroveň, kterou používáme, a to už je to použití telefonu anebo tabletu, my vlastně vstupujeme na trh s tím, že máte možnost využít jakýkoliv telefon, Android nebo iPhone, který má dobrý fotoaparát a vyfotíte si vlastně strom z různých úhlů a z různých směrů. Můžu vás poprosit další? Fotíme vlastně strom vlastně z celé vzdálenosti, takže vlastně dvě fotografie potřebujeme celého stromu a pak potřebujeme 3 fotografie kmene. Velice důležité je, já se tady jenom přesunu, abyste viděli, kde ten strom začíná růst a kde mu začíná růst vlastně to první větvení, aby jsme viděli, jakým způsobem ten strom vlastně je v tom prostoru osazen. A také je poté důležité vidět kompletně celý strom úplně od báze až po ty vrchní větve. Z této fotografie jsme my už pak schopni přesněji dopočítat veškeré informace pro to, aby jsme vám řekli, jak moc ten strom je stabilní.
Tady zpřesňujeme vlastně tu geometrii a jak vidíte na těch výstupech, tak už u nás, od nás dostanete lepší obrázek toho 3D modelu, a včetně excentricity koruny a také dostanete od nás poté vlastně i celkově prořezaný kmen stromu a označené místo, ve kterém je nejvíce náchylný tady ten strom ke zlomu. Použití velice jednoduché, vy jste tady zmiňovali hodně často prořezávání stromu nebo prořezávání vrb až na hlavu. Tady v tomhletom případě určitě aplikace hodná pro všechny druhy stromu nebo pro všechny taxony a my tady doporučujeme, když paní klikne ještě jednou, vlastně i prořezání koruny v procentech anebo v metrech a poté už vlastně máte možnost konzultovat tady tuhletu informaci s vaším profesionálním arboristou. A taky vám ukazujeme vlastně, že když prořežete strom, o kolik procent nebo o kolik metrů uděláte tu redukci, tak jak moc se vám zvýší bezpečnostní koeficient a tím pádem vlastně budete mít i minimalizované riziko toho pádu a zvýší se stabilita. Další varianta, kterou máte možnost využít z aplikací, je v podstatě taková, kterou využíváme jako kdyby i náhradu nebo simulování tahových zkoušek, které jsou v dnešní době velice drahé. Takže tady máte možnost opakovanými sběry kontrolovat, jestli se strom vyvrací anebo ne. A také máte možnost vlastně tady ten sběr opakovaný dělat několikrát za sebou a stále sledovat ten strom v čase. Máte vlastně veškerou historii uloženou u sebe na svém účtu a máte možnost tady ty informace porovnávat. Můžeme dál. Tady je vlastně i simulace toho, jak to funguje v čase, když vidíte, jak se ten strom naklání. Třetí varianta, alebo třetí level, kterému říkáme, je vlastně skenování kmene. Tady na tu úroveň není potřeba žádných dedikovaných drahých skenů, které se pohybují v 10 tisících eurech, ale stačí vám v podstatě k tomu telefon s lidarovým senzorem, takže kdo by měl možnost mít, dejme tomu, teď momentálně na trhu jsou teda hlavně jenom iPhony s lidarovým senzorem, ale je možné to využít teda i s tím dedikovaným skenem, tak naskenujete si kmen a poté my dokážeme vlastně prostřednictvím naší aplikace ukázat vám, jak moc ten strom je stabilní a vidíme vlastně i detaily. Když vás poprosím ještě dál, tak když tady si pustíme video, doufám, že to půjde, kliknout na obrázek, tak. Takhle vidíte, když naskenujeme vlastně strom, tak celou tu strukturu toho stromu vidíte na tom obrázku. Mělo by se to takhle pomalu otáčet. Jsme schopni dostat se i do dutin, o kterých jste vlastně i dneska mluvili dopoledne. A díky tomu, že jsme schopni se telefonem dostat až do otevřené dutiny, tak vidíme vlastně i kolik toho dřeva uvnitř se nachází, což je možná celkem zajímavá informace pro vás, který se snažíte nějakým způsobem jako pátrat po tom, jestli páchník má nebo nemá dostatek živin a dostatek potravy, tak to uvidíte díky tady tomu, že jsme schopni změřit vlastně i ten objem toho dřeva. Děkuji, tak můžeme dál. Ty výstupy z toho třetího levelu nebo z té třetí úrovně, tak nám už úplně detailně zpřesňují geometrii a my máme potvrzeno z univerzity v Německu, že tu geometrii máme zpřesněnou až na 98%. Takže v podstatě to, co naskenujeme naši aplikaci, tak se na 98% shoduje s realitou toho, jak skutečně vypadá strom. Takhle pak vypadají výstupy a tady je ještě další video, které vám ukazujeme, jak skenovat v tom terénu. Je to v podstatě velice jednoduché, vy obejdete strom dokola, dokud jsou tam takové zelené tečky a poté vám v podstatě se celý ten strom zhmotní v nějakém obrázku a když nám ho pošlete, tak my jsme na základě toho schopni domodelovat vlastně celý 3D model a vy jste schopni potom to takhle dál použít. Tohle je zrovna senescentní strom na Vysočině, takže vidíte, že i takhle velký strom je schopen ten sken zachytit. A výhodou tady toho je to, že vlastně dodáváte svému zákazníkovi anebo pro svůj výzkum něco jiného, než je doposud, než bylo doposud k dispozici. To znamená, že v podstatě během 2-3 minut si obejdete velký strom a už takhle dostanete výstup z toho a my jsme schopni vám říct, jak moc ten strom je zdravý, nebo případně kolik procent dřeva je potřeba na to, aby vlastně byl stabilní. Tak.
Tak u těch výstupů, to jsem už říkala, že vlastně vám dokážeme takhle nařezat ten kmen, to je podobné, tady máte tu strukturu zlepšenou a v podstatě ukazujeme i poloměr, i průměr otevřených dutin, takže to je taky celkem zajímavá informace, o které se předtím tady v arboristice ještě nemluvilo. Tak a poslední čtvrtá úroveň je jedna z, bych řekla, z nejzajímavějších a nejrevolučnějších, protože se snažíme propojovat výstupy z tomografu. Pro vás, který pracujete se dřevem nebo ze stromy, tak určitě znáte tomografické vyšetření. Je to v podstatě takové to zapojení jednotlivých sond do stromu. Pracujeme z výstupy z tomografu Spicus anebo tomograf FACOP a my vlastně tady ty výstupy jsme schopni kombinovat s naším skenem a poté ukazujeme, kolik procent zdravého dřeva jsme vlastně schopni dopočítat. A tak, jak říkal Piotr ve své prezentaci, když poprosím další slide, tak je pro nás velice důležité v podstatě u těch starých stromů hlavně to okrajové dřevo. Takže pokud ten starý strom má silné okrajové dřevo, což je tady vlastně tahle ta část mezi zelenou linkou a tou červenou linkou, tak dokážeme říct, jak moc je stabilní a zda ho budeme nějakým způsobem zachovávat anebo ne. A tady tu část, kterou vidíte, ta zelená linka, tak to je vlastně to, kde nám oficiálně končí tomografické vyšetření. To je vlastně v podstatě v současné době na trhu jediné vyšetření reálné, které mají jako kdyby arboristé k dispozici a my dodáváme to, co je tady, to je ta červená linka. Takže všechno to, co je mezi tím, je zdravé dřevo, na základě kterého vlastně ten strom může stále zůstávat funkční, tak, aby plnil veškeré své ekobenefity a přinášel je nám jako lidem. Tady to je zdetailněji a my tady máme několik případových studií. Já jsem si dovolila zapracovat dvě, a abyste viděli, že vlastně není to jenom teorie, ale je to realita a praxe, kterou teď momentálně zkoušíme. Minulý rok jsme měli možnost vyzkoušet takovou případovou studii v Amsterdamu, kde se vlastně už tady ty tomografické vyšetření udělali. A poté jsme naskenovali ty stromy a dopočítavali jsme vlastně, kolik toho zdravého dřeva tam zůstalo. A já vás poprosím na další slide. Tady už vidíte ty bílé místa, to je vlastně to, kde to dřevo oficiálně ten tomogram nevidí. Já zkusím aspoň využít tuhle. Ne, dneska se, rozhodlo se to nepracovat se mnou. A ta druhá část je vlastně, kdy jsme překryli ty výsledky z tomogramu s naším skenem a tady jsme dopočítali zhruba 18% zdravého dřeva. To znamená, že o to víc ten strom je stabilní. Když poprosím fotku, jak ukazoval Piotr ve své prezentaci, tak ty staré asenesentní stromy, oni v podstatě sami sebe požírají a tím pádem si vlastně nabývají na tom obvodu a zůstávají stabilní. Tohle to je strom, který prostě prošel jenom tomografickým vyšetřením a rozhodli se v Amsterdamu poblíž kanálu ho posekat. Když ho dali dolů, tak zjistili, že vlastně to byl strom, který byl zdravý. Takhle odsouzených je tam několik desítek stromů, protože prochází jenom tady tím základním vyšetřením. A naším cílem je právě tomu zabránit, aby ty stromy zůstávaly v té krajině i v tom městě, tak, aby jsme pochopili právě ten životní cyklus toho stromu, tak, aby vlastně zůstával na místech, které může ještě dále obohacovat svým působením. Tak. Tohle je druhá studie teď z února vlastně v Brně. My jsme dělali tady tomografické vyšetření jiným nástrojem, a to je vlastně nástroj FACOP. Důležitá informace je, tady jsme našli nějakých 12% přírůstku vlastně zdravého dřeva. Nicméně díky tomu, že tady je otevřena dutina, tak když poprosím další slide, tak vlastně arborista si myslel, že ta otevřená dutina je nejvíc náchylná ke zlomu tady v této části. Nicméně my jsme zjistili díky Adbienu, že vlastně ten strom byl nejvíce náchylný v 1,80 m a to uvidíme na dalším slajdu, když vás poprosím. Tak, tady ty dva slajdy nám vlastně hovorily o tom, že ten strom dál pokračuje v té dutině a nejvíce náchylný byl právě v tom 1,80 m. Což je v podstatě něco, co okem není viditelné a díky tady těm informacím my jsme schopni třeba posouvat i tu arboristiku dále, protože jsme schopni doporučit třeba v jaké oblasti by bylo dobré právě dělat ten tomogram, aby se právě změřila ta největší vlastně oslabenost toho kmene.
Kolik stromů můžeme zachránit s adbienem toho? To jsou naše předběžné výpočty. V podstatě za jeden rok, kolik stromů bychom dokázali zachránit, když bychom se bavili o jednotlivých úrovních a kolik bychom vlastně dokázali i zachránit i těch senescentních stromů, na které by se samozřejmě doporučovaly ty nejvyšší úrovně. Ale také my máme dopočítáno na základě webových stránek benefity.cz, kolik vlastně těch jednotlivých prachových částic, kolik uhlíku a CO2 a tak dále, jsme schopni vlastně pohltit díky tomu, že tady ty stromy zůstanou s námi v našem prostoru. Tak pokud by vás to zaujalo, tak určitě můžu předat na sebe kontakt a já vám určitě děkuji za pozornost a kdybyste měli jakékoliv otázky, tak ještě tady budu s váma. Tak děkuji za pozornost ještě jednou.